jste hlasovali vy diváci o tartule GSA, nevím, si byl, že je nejpěknější, nejvýpostavený nebo nějak zajímavý. Takže já začnu od 6. místa, na 6. místě Jan Koudelka, jeden hlas. Ano, výborně. Na 5. místě Petr Kovář, 4 hlasy. Na 4. místě Zdeněk Kříž, 5 hlasů. Tak, vstupně vítězů, prosím, paní kontestivní mami, tam někde? Za mnou. Aha, výborně, za mnou. Dobrý, takže na 3. místě, v divácké soutěži získal 7 hlasů Pepík Michalíček. Tak, já taky blahopřeju, tady máte něco. Děkuji. Tak, potlesko Pepíka, to je za druhé. Na 2. místě 8 hlasů Roman Černý. Kde ho máme? Tady. Tak, a máme tady 1. místo s počtem 15 hlasů od vás, od diváků, je Luděk Hadin. Je vidět, že tady máš hodně příznivců. Habakuk! Tak, to je ještě potles, politika. To je... Dva, jedna, start, jeden.
vyrazil na záludnosti na štratě. Rojšek rozkýtá naši tratí. Plývačka. Tak a je v cíli. Úspěšný závodníků a favoritů na tí soutěže. Jirka Koudelka. Ještě několikrát to umístil na těch čísech. Výborně, tomu vlastní čas. Dobrá, úplně to zvládá. Části, dobrý, v pohodě. Tak, to je Žička. Výborně, zatím bez problémů. Tak a Honza Šíly, výborně.
Kapitán pozor, máme ho cíl. Můj děda byl toulavej pták, toulal se světem, no a tak ho jednou osud do Detroitu svál. Tam auta dělal na pásu, ty pro rychlosti na krásu, pro pány z firmy Motors General. A vždycky, když bral vejplatu, dluhy se četl a utratu, viděl, že i kdyby hodně mák. Mínusu zbyde a ne plus, že zkrátka nikdy neušetří na ten vůz, co je tam dělal značky Cadillac. Když líhal potom v baráku, tak sny měl o tom bouráku, má dlouhej čumák, jezdí jako drak. A že nesedal na sucho, tak nápad klep ho za ucho, jak získat auto značky Cadillac. Pomalu zjít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknou krásnej zlatej lak. Pomalu čas od částku, zjít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Tak šrouby, písty, ojnici pronášel tajně v rádnicí, měl pod kabátem jako klokan vak. A v kůlně hned u baráku tam kutil na tom autáku, co z něho bude i jednou Cadillac. Když propítal se v rádnici, křičel jsem v 8. měsíci, smál se, když měl na bránici tlak. Tak aniž si kdo čeho všim, pronese ven rychlostní skřín, v podpaží volant a soustavu pát. A jak utíkal za dnem den, každým dnem blíž byl dědův sen, že všechny známí jistě trefí šlak.